Krásný den, milí diváci, vítejte u nejvýznamnějších konstelací pro únor 2022. A já vítám našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, ahoj, Alžběto, rád jsem přišel. Jsem rád, že jsem zase mezi svými. Ano, a v dobré náladě. V dobré náladě, opravdu jsem se vrátil z cest. Využil jsem ty výhody, že jsem mohl vyrazit a nabral jsem sílu, abych mohl zase sloužit lidu a radit. I tady doufám, že budu poslem tentokrát dobrých zpráv. A jak to vypadá na únor? Jestli tam nějaká dobrá zpráva, mimo to, že teda bude chladno a mrznout možná? No, to víš, prostě jsme na severní polokouli, je únor, to je přirozené, ale tentokrát opravdu by mohlo dojít k nějakým rekordům mrazovým, ale ne třeba u nás v Česku, ale někde na Sibiři, protože slunce bude postupovat ekliptikou v první dekádě února poblíž Saturna v znamení vodnáře. A vodnář sám je chladný, teď to víš, ty si hřejivá levice, to máš slunce nejsilnější, já vodnář mám to slunce nejslabší. A vodnáři, pokud nejsou v blízkosti lvů, které trochu rozehřejí, jsou přece jenom trochu chladnější patroni. No a teď, když je tu ještě slunce v blízkosti Saturna, planety chladné, svírající, takže je to opravdu takový čas vážný, kdy pozitivně vzato takové to vodnářské buřičství, chuť brojit proti řádu a proti všemu možnému, za každou cenu vyčnívat z řady, bude v blízkosti Saturna utlumeno. Takže pozitivu může být, že lidé budou preferovat před nějakými revolucemi evoluci, negativum, že ti mocní mohou se pokusit ty uranské proudy společnosti, které se odmítají podřídit většinové společnosti a tomu, co ten mainstream do nás ústí, tak budou perzekováni. To je docela možné při tom dusivém vlivu Saturna na slunce. Ale všechno lze vysvětlit tak, či onak, a oboustranně. Pozitivum je, že by se to mělo pokusit stabilizovat, že by měla přicházet evoluce, třeba z mnohé vlády teď v tom covidovém šílenství přikročí k uvolnění těch různých restrikcí, chápajíc, že Omikron a další varianty už ztrácí na síle, že se to dostává do fáze, kdy to můžeme přirovnat ke chřipce, která s námi byla, je a bude, zdá se, na věky. Takže to je docela možné, že ta infekce bude ztrácet na síle. A sem tam, to bude takový test těch vlád v různých zemích, jestli budou trvat na těch restrikcích, anebo je budou uvolňovat. Tam se ukáže, která vláda je osvícenější, která dá prostor tomu vodnářskému volnost, rovnost, bratrství a povolí víc uzdu, abychom si individuálně rozhodli, jestli budeme nosit roušku tu či onde, individuálně se nechali očkovat nebo ne. Jo, to by chtěl ten vodnář, ten nemá rád, když mu někdo něco nutí nějakými rozkazy. Ale marná sláva, je tam ten Saturn, takže leckde, kde je saturnský režim tvrdší, no tak hold, tyhle uranské proudy budou potlačovat a oni se budou potom bouřit. A je tu základní téma té první poloviny února. Uran bude v znamení býka v napětí s tím Sluncem a Saturnem ve vodnáři. Čili to je ten zásadní rozpor, jestli svoboda, kryptoměny, sdílení, volnost, rovnost, bratrství, žít a nechat žít. Já si nenechám nic vnucovat, ale nebudu ani bratře či sestro vnucovat něco tobě. To klasický vodnář chce experimentovat a hledat nějaké individuální cesty, ne stádové. Ano. Jo. No ale pak je tu ten bík, který se bude snažit ekonomicky a všelijakými metodami tvrdšími nebo ekonomickými motivovat ty lidi, aby se chovali jako údajně spolehliví důstojní občané, nebo někdo by řekl ovčané, nebo jako stádo. Takže to bude na sebe neustále narážet. Pořád to bude narážet. Vlastně tříd se to bude hlavní téma.
Ale dobrá zpráva z astrologického hlediska je ta, že to už jsem tu mnohokrát říkal v těch předchozích predikcích, že viry souvisí v astrologii nejvíce s Neptunem a znamením ryb. A kdy jindy, než teď, když je Jupiter s Neptunem vládci ryb v rybách a navíc v tom únoru relativně budou v harmonických vazbách, jak s tím Uranem Bíku, tak s Venuší, Merkurem a Marsem v Kozorohu. Takže viry by nás neměly tak dostávat. Jo, a když, tak je tu napětí Bík Vodnář a Bík, to ví každé astrologické nedochůče, souvisí s Krkem, to jistě víš sama, od dolní čelisti po klíční kost, čili budou přicházet spíše otorinolaryngologické komplikace, jako jsou angíny, různé záněty krčních nosních mandlí a sliznic, sem tam štítná žláza někomu vypoví službu nebo se zhorší její stav, čili na pilno budou mít specialisté ORL. No a potom je tu ve hře vodnář. A vodnář, to v lidském těle jsou kotníky, achilovky, holeně, lýtka. Takže přirozeně, protože bude chlad a pravděpodobně v tom únoru bude ta zima hodně tuhá díky té konjunkci Slunce-Saturn. A je tam vlhký Jupiter s Neptunem v rybách, takže sníh už nějaký napad, nebo díky tomu chladu se to dosněží umělým sněhem. Takže přijdou pravděpodobně úrazy oblasti kotníků, holení, lýtek četnější. Jo? Takže naplno budou mít lékaři, kteří budou tyhle části těla zase napravovat. A v tom přeneseném slova smyslu do určité míry ten vodnář souvisí i s krvetvorbou, čili sem tam na někoho padne černý Petr a může dojít k nějakým komplikacím z krví. A její skladbou. Ale spíš než ten virus, než ten SARS-CoV-2, ten bude podle mého úsudku v tom únoru ztrácet na síle. V podstatě my se všichni tím omikronem jakoby promoříme a pak už by to mohlo ustupovat pozvolna. Já si myslím, že to bude ustupovat a opravdu měli bychom toho využít, až by to, a to budu říkat pak těch následných predikcích, už konec února, hlavně březen, duben i začátek května, kdy se utvoří na ekliptice konjunkce Jupitera s Neptunem v rybách, tak si myslím, že to lidstvo dostane pozitivní impulzy, velmi mocné pozitivní impulzy duchovní, lidi se budou zajímat víc o svoji duši, nejenom tělo, víc meditovat, rozjímat, chodit za kulturu, uměním, poslouchat hudbu, a pozitivní impulzy dostanou sociálně citlivé proudy společnosti, které mají soucit s těmi trpícími. To nastane od března, jestli tomu správně rozumím. Ano, od březen, duben. Teď v tom vodnáři ještě ta silná individualita vodnářka se bude spouzat proti režimům a vládám, takže sem tam může nějaký režim padnout, nějaké převraty, puče tu mohou přijít. A v různých koutech světa, bohužel, to má v popisu práce to napětí, Bík vodnář, může dojít k zemětřesením, a nějakým následným tsunami, výbuchům sopek, nebo sem tam nějaké prudké bouře. A když se na to podívám podrobněji, tak z hlediska těch mundánních koncelací platných po celý svět, ta nejnebezpečnější koncelace se uzavře v noci ze 24. na 25. února 2022, protože Merkur ve vodnáři se ocitne v přesném kvadrátu na toho Urana v znamení Bíka. Čili negativní impulzy dostanou burzy, trh s kryptoměnama se může hodně rozvířit v té třetí dekádě únorové a taky může leckde fičet prudký vítr, jo, může přijít nějaký orkán, jako byl Kyrill před lety, který přišel nějaký leden únor. Čili vzdušný a zemský živel budou ve velkém napětí. A kdybych mohl doporučit divákům téhle skvělé televize, tak kdyby si mohli vybrat, tak nechť nelétají 24. 25. února, kdy ten kvadrát je přesný.
protože v té době se může dostat do potíží letecká, a možná i železniční doprava, zvýšená četnost karambolů v mezilidských vztazích i na cestách je pravděpodobná. Hmm. Čili to bude takový způsobem neklidný měsíc? Ne, to je neklidný, samozřejmě tam je vždycky, bík je mít, vodnář sdílet. Vodnář silná individualita, která chce experimentovat a volit individuální cesty. Bík ten v rámci toho, aby prosperoval, aby se nedostal do problému, tak ustoupí. No, ale tady si prohodili role. Dramatičtější by to bylo, kdyby ten Uran byl ve vodnáři a třeba na straně toho bíka bylo Slunce nebo Saturn. Ale tady to je opravdu zvláštní, takže se může dostat v tom únoru do houpačky kurz kryptoměn, burzovní indexy se rozvíří. Ale to jsou konstelace mundání, ale pak je možné se podívat na specificky působící konstelace na horoskop naší republiky, na takzvané tranzity. No a ty budou relativně v druhé polovině února příznivé, ale takový pro Českou republiku specificky nejnáročnější dny nastávají mezi 11. a 16. únorem, kdy na našem území může dojít dramatickým dějům, veřejnost může být pobouřena násilnými trestnými činy, oslabení zdraví či úmrtí některých významných osobností by mohlo přijít, že Slunce přejde přes Urana v opozici na Lunu, Mars bude opozici na Jupitera, Venus je opozice Jupitera, Slunce opozice Saturna republiky. Čili to bude takové méně příjemné. Může dojít i k tomu, že třeba zprohráme nějakou mezinárodní arbitráž a z peněz daňových poplatníků bude muset stát vyplácet nějaké prohrané soudy či arbitráže. Ale potom se začne blízkat na lepší časy. A pro naši republiku, která má Slunce a Merkura ve vodním znamení štíra a Urana má ve vodnáři v opozici na Lunu, opozici na Saturna ve Lvu, vždycky je příznivější přechod už Slunce do ryb. K tomu dojde toho 18. 19. února a potom pozitivní extrém pro Českou republiku, kdyby se nám mělo dařit, obchody na našem území by se měly hýbat, vláda by měla přijmout rozumné zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva. To nastává mezi 20. a 25. únorem 2022. Zejména pozitivní extrém je 21, 22 února. Tam je Jupiter v trigonu s Merkurem republiky, Slunce, trigon Slunce. Čili to je příznivé a taky naši sportovci by mohli zaznamenat úspěchy, protože v únoru bude olympiáda. Takže zpočátku ta první polovina února není moc slavná pro nějaké olympijské úspěchy, ale podle mého odhadu mezi 16. a 23. únorem by naši sportovci mohli udělat jejich příznivcům radost. Tam to vypadá příznivěji. Takže kdybych měl shrnout prostě ten únor, přátelé, nemějte obavy, vždycky jsou nějaké konstelace lepší či horší, a tento únor z astrologického hlediska není extrémně nepříznivý. Mm-hmm. To musím říci, že není. A domnívám se, že to chřestní zbraní, které teď zažíváme, protože my to nahráváme koncem ledna a to napětí stoupá, čili je docela možné, že se to bude řešit sem tam, to chřestění, vodnář, bík, že občas i nějaké letecké provokace tam mohou být a nějaké i, jak se tomu dneska hodně říká, nějaké hackerské útoky nebo ta válka pod povrchem v kyberprostoru, ta kyberválka, ta bude podle mě intenzivnější než ta opravdická válka. Doufáme, že to tak bude. My taky doufáme. To. Myslím, že Ukrajině by to nikdo nepřál. Ne, nepřeji to. Myslím si,
že bychom si měli opravdu vážit toho mírového stavu, protože tolika lidem přes to covidové šílenství ještě nikdy na planetě nebylo tak dobře jako teď, ty poslední desítky let, kdy žijeme v míru. Ale bohužel, blahobytu. A blahobytu. Mír, blahobyt. Ve většině části světa se ekonomická situace zlepšuje. Ale chce to marná sláva vyvážit i pokrokem duchovním. Ale myslím si, že ten březen a zejména duben, na to se těším, až to budu vykládat, protože tam opravdu můžu být poslem dobrých zpráv. A my si to moc rádi poslechneme. Tak jo. Takže moc děkujeme. Že únor bude mrazivý a chladný, to nás asi nepřekvapilo. To asi ne, tady u nás. To je jasné. A těšíme se na jaro. Jasně, už se to blíží. Pro nás astrologii se blíží ano. Nový rok, 20. března. Ano. A důstojně to oslavíme, budeme se těšit na nové a pozitivní impulzy. Přesně tak. Takže moc děkujeme. Díky, až by to za pozvání. Ať se nám daří, ať nikdy nezamrzneme. Ať přátelé vám všem svítí na cestu životem šťastné hvězdy, ať naleznete klid, mír a harmonii, a hlavně se říjte krédem mazáků, na co mám, to chci, na co nemám, to mám na háku. Buďte spokojení tady a teď s tím, co máte k dispozici. V materiální sféře i s tím, kdo je vaším partnerem, potomkem, šéfem. Všichni jsme jedna rodina. Mějme se rádi. Souhlasím.